Takže čau lidi, vítejte u nového videa po dlouhé době, to bylo hodně nečekaný a dneska budu natáčet video z Czech Bus Simulatoru na Robloxu a pojedeme linku 144 s Ivekem, Crossway LE 12 metrů. Pojedeme linku 144, dáme si takovýhle nátěr. 144, začneme v garážích a pojedeme do Smíchovského nádraží. Tak, já už jsem v autobusu takže jsem připraven na jízdu. Zapnu si světla, zapnu manipulační jízdu. Tu hru už jsem hrál, ale nenatočil jsem video, tak já jedu. Zkusím dodržovat všechny předpisy, kámo, chybí ti kola. Takže, teďka jdeme je trup na mě jak blbec. Teďka jdeme z garáží. Jsme ve Smíchově. A jedeme do Smíchovského nádraží. Tady pojedeme vlastně podle té trati. Teďka projíždíme zastav, proč tam otevírat dveře za jízdy, to se nebudu ptát, ale nevím, jak se jmenuje, prostě nevím, teďka fakt nevím. Tak tady bychom dávali přednost, ale proti nám nikdo nejede, takže můžeme jet. Tak, tady půjdeme doleva. Koukám se, nikdo nejede, dobrý, můžeme jet. Byli jsme na vedlejší silnici, takže odbočíme, teď jsme na hlavní, dáme doprava. Leva, prava, v pořádku. Tak, teďka už jsme na Smíchovském nádraží. Profesionální řidič. My teďka půjdu do levého pruhu, jedeme 50, tady je radar, nebo myslím, že už jsme ho projeli, jo, je tam, někde, nejsem si jistý. Tady už jezdím tak jako prase. Už je to tak, no. Tady takhle se budeme otáčet. A potom už budeme na Smíchovském nádraží. Tak už si tady připraví 144, to je skoro dole. Tady filmové ateliéry. Tak já už to potvrdím, aby lidi věděli, kam mají nastoupit. Tak, blinker, nikdo nejede, dobrý. Ovrom ten blinker už necháme. Tak. A otevíráme první dveře. Dobrý den. Tak. Příští zastávka je průběžná. Jo, to už je ta zastávka, kterou jsme projížděli. A jsem neviděl to jméno. Tak. Odjíždíme. A už bych do toho kruhu mohl možná najet, no. Tak, tady pojedeme přes Šalinu. Nebo přes Kolé Šaliny. Co vaříš, kámo? Kam jede? Já počkám. Jako já vím, že já můžu projet, ale mě zajímá, co udělá. On se strašně seká. To není, že by jel pomalu, on se seká jako blázen. Já ho projedu. Tak, zatáčím. Tak, tady jsem byl ve vedlejší, se nakouk, ale naštěstí nikdo nejel. Teďka jsme na hlavní, proti nám nikdo neodbočuje. Tak, teďka máme přednost, takže kdyby proti nám někdo jel, tak on by nám měl dát přednost. Tak jo, tady už je ta průběžná. Tak, bacha, aby tady nikdo nejel, dobrý. Tak, nastavujeme na průběžný. Jo, to je ta zastávka, kterou jsem neviděl, jaký je to jméno. Brdi, stav, brdi. Tak, otevřeme vrata. Počkáme 2 sekundy. Tak, odjíždíme.
Zastávka je Křižíkova. A kde mám se... Kde mám sedačky? Dobře. Protože tady došly sedačky, víte? To se prostě někdy stává. No. Asi, očividně. Tak, tady půjdeme do prvního pruhu, bacha, to netrefíme, mám jsem to trefil, no, možná jsem to spíš trefil. Ale nemá to kolizat, naštěstí. Tak, stojíme, otevřeme. Tak, počkáme 2 sekundy, já už to zavřu. A příští zastávka je dopravní terminál. Je další crossfire, kam podblikám. Kam ale už zatoč. To není zase tak těžký. Proč všichni jezdí s těma dálkovkama zapnutýma? To mi tak štve. Super. Hele, já jsem měl na žlutou. Určitě jo. Určitě. To nevadí. A ta červená by mi způsobila zpoždění. 300 jsou nic, sice už tak budu v dluhu z těch pokut, ale to je detail. To si zase vydělám, určitě jo. To jste neviděli. Tak. Teď obtočíme. Hop. Bacha, to neurvu. Nevím, jestli musím dát blinker, ale ho teď dám. Prostě. Máme nastoupeno, nebo my ne, oni nastoupili. Odjíždíme. Jsem parkovač, jak to říká, jo, ručku. Jsem měl, takže to ne. Chtěl bych to tady zase urvat. Tak, příští zastávka je průmyslová. Tak. Tady jedeme na vzvedlejší, teď už dáme před nás, dobrý, nikdo nejde. Ty rychlosti se nevšimněte, jako já se nemyslím, že tady je radar, ale nejsem si jistý. Tady jde otevřet dveře. Tak, tak tam už je průmyslová, někde tam vzadu. Prostě, dobrý. Ale ještě pohodě. Tak jdem. Mám zelenou. Dobře, vytočíme. Špacha na ten obrubník. Tak. Takže. Tak dám blinker. Tak a příští zastávka už je poslední, tak já dělám toto. Tak nenastupujte, víte co, aby nám tam nikdo nenastoupil na té průmyslový. Takže tady to. Tak, tady už máme filmové ateliéry. Říkám zastav. A stav, už ti říkám něco. Tak. Takže děkuji za sledování takového krátkého videa. No, krátkého, jak se to dá říct, jak to berete. Děkuji za sledování a to je ode mě za dnešek vše. Takže čau. Čau.